My jsme na procházce a tady tahle ta cesta, hlavní, vede normálně od Krumlova na Lipno. Ano, takhle až dozadu. Jezdějí tady turisty, jo. Tady vidíte celou fabriku. A podívejte se tady. Takhle je tady. Jo, tak tohle to mají vidět turisty. Ano, to vidíte krásně. To je teda obrázek nádherný. No. A hned u toho jsou krásné auta, že jo. Nádherný. No. Takhle chodějí tady turisty. No. Dívejte se. No. To je podívaná. Margita Teritová.